Tak, v téhle části si povíme o tom, jak se pracuje se systémem ZOS už z pohledu uživatele. A půjde teda o to, že se seznámíme s uživatelským rozhraním, což je zejména ISPF. A nejdřív si ukážeme samotný ISPF, jak se v něm pohybujeme, pak si povíme o tom, jak se vytváří soubory a ukážeme si práci s editorem v ISPF. Všechno to bude, celkem to rozdělíme na tři části. Každá část bude v jednotlivém videu. Tak, nejdřív si povíme něco o tom, jaká jsou taková nejběžnější uživatelská rozhraní v systému ZOS. Tak, jednak by to mohly být Unix System Services, USS, což je implementace Unixu v operačním systému ZOS. Dá se tak, některé věci se tak dají dělat, třeba se s výhodou dá využít makefilů, nějaký třeba kompilace v C++ a tak podobně, nebo jiné věci. Výhoda je, že tohle je prostě Unix, takovej asi ne úplně tak jako jednoduchá implementace Unixu, takže to se může hodit, ale pochopitelně tím, nebudeme mít přístup ke všem vymoženostem systému ZOS. Druhou možností je příkazová řádka Time Sharing Option Extension, zkrátka TSOE, což je teda trošku zvláštní název pro příkazovou řádku, ale můžete si pod tím představit jakoby shell z Linuxu, příkazovou řádku třeba z Linuxu, ovšem ne tak propracovanou. To TSOE je už jako desítky let starý systém, takový ten jeden z prvních, asi jeden z prvních způsobů, jak se s mainframem pracovalo. A myslím si, že s moderními shelly, který třeba vidíte v Linuxu, nebo dneska už asi i ve Windows, tak mám pocit, že se teda nemůže úplně porovnávat. I když nejsem na to takový expert, nevím, co všechno ta příkazová řádka umí, možná, že se pletu. A třetí možností je systém ISPF, Interactive System Productivity Facility, což je textový uživatelský rozhraní. Je to taková jakoby nadstavba té příkazové řádky a je to založený na menu a takovým už jako hezčím uživatelským rozhraní. To ISPF pochází asi z 80. let, a v té době si myslím, že to byla jako velice pěkná věc. Když se na to ISPF podíváte dneska, vypadá to nějak takhle, tak to na první pohled asi nezbudí moc důvěry ve vás a je to jako, působí to dojmem takového počítačového pravěku a zastaralosti, což je do určitý míry pravda. Na druhou stranu to ISPF je velice mohutný systém, velice propracovaný a je fakt, že když se s ním trošku naučíte pracovat, tak zjistíte, že to není až tak hrozný, jak se to na první pohled zdá. I když jsou tam některé omezení, které jsou nepříjemné. Tak, zase abych řeknu na rovinu, nejsem úplně expert na mainframey, nejsem profesionál, který by se mainframey živil. A moje zkušenost je, že některé věci, které mi na ISPF přišly jako špatný ze začátku, tak jsem se pak naučil nějakým způsobem řešit jinak. Takže dovolím si ISPF trochu kritizovat, je možný, že některé věci prostě ještě neumím úplně, ale pokusím se vám jakoby říct ty nepříjemnosti i ty některé věci, které jsou zase dobrý na tom ISPF. Takže pojďme se na to podívat. Tak základem práce s mainframem je terminál. Tady máme terminál 3270, jeho implementaci pro Linux, která se jmenuje X3270, je to open source verze, takže je snadno dostupná, je se včetně zdrojových kódů a je součástí mnoha Linuxových distribucí,
Takže není vůbec žádný problém si tady to sehnat. Existuje i verze pro Windows. Já mám trošku radši tu Linuxovou verzi, protože má trošku lepší rozhraní. Je trošku víc, jako to rozhraní je trošku příjemnější. To Windowsový je čistě textový. Tady, když si všimnete, tak tady je taková ikona, která nám zpřístupňuje některé rozšířené klávesy, které dřív byly přítomné na těch terminálech, přes který se uživatelé připojovali na mainframe. Na dnešních klávesnicích tyhle klávesy nejsou, takže si je můžete zpřístupnit tímhle způsobem. A zejména klávesa Reset, která je tady, tak může být užitečná ve chvíli, kdy se ten terminál nějak zasekne a přestane s vámi komunikovat. Tak máme tady nějaký menu, který si projdeme později. To nejpodstatnější je, že tady se můžeme připojit na mainframe. Takže já to mám předvyplněný systém, na který se připojujeme, jinak tam se zadá příslušná IP adresa. A takovýmhle způsobem se přihlásíme. No a dostáváme tu úvodní obrazovku, kterou jsme viděli na té naší prezentaci. Tak vidíme, že to uživatelské rozhraní je textový. Není grafický a to já osobně nepovažuji za problém. Myslím si, že bych tohle neměnil. Říká se, že tak jednak mainframe je postavený tak, že s tím mainframem můžou pracovat najednou třeba až tisíce uživatelů a ukazuje se, že kdyby, nebo i 10 000 možná, když máte takhle velký počet uživatelů a měli by ty mainframy vytvářet grafický uživatelský rozhraní, tak by to bylo velice náročný na výkon. A je to jakoby zbytečný mrhat s tím výkonem mainframeu, který je poměrně cenej na to, aby se kreslili nějaký okýnka, když ono to jako pro zkušený uživatelé ty okýnka nejsou až takový přínos nebo pro tu práci, která se s mainframem dělá. Takže z tohohle pohledu to, že to ISPF a ten terminál funguje v textovém režimu je výhoda. Navíc pochopitelně teď třeba se přihlašujeme na nějaký mainframe, který je bůh ví kde, na druhé straně světa. A tím, že se vyměňují jenom nějaký textové obrazovky, tak i ta zátěž na tu síťovou komunikaci je mnohem nižší, než kdyby jsme běželi v nějakém grafickém režimu. Tak, vidíte, že ta obrazovka tady obsahuje tady už vidíme nějaký menu, kde si můžeme vybírat různé volby. A tady na té řádce option právě zadáváme, co budeme chtít provádět. Tak nabízí se nám tady volba P červeně. Když ji zadáme, tak se dostaneme do úvodní obrazovky toho systému ISPF. Takže tady je zase nějaký menu. A my si zase vybereme podle toho, jakou položku toho menu chceme, tak zadáme a takovýmhle způsobem pracujeme. Takže je tady vidíte červený kurzor. Ten kurzor je červený ve chvíli, kdy jsme na nějakém místě toho terminálu, kam můžeme zadávat příkazy. Když s tím kurzorem přejedeme někam jinam, tak on získá jinou barvu a tam bychom psát neměli. Takže ten terminál je trošku háklivý na to, když napíšete příkaz někam, kam byste neměli. Když to nula napíšu sem, tak vidíte, že mi tady dole se nakreslí červený X a nějaký panáček, nebo co to tam je, objeví se kurzor křížku a ten terminál jakoby přestane reagovat. Tak, teď by nám měla pomoct ta klávesa reset, kterou se ten terminál resetuje a už to zase funguje. Takže
Na tohle je potřeba dát pozor, aby jsme nepsali příkazy tam, kam nemáme. Tak, ale když zadáme příkaz tam, kam máme, tak můžeme vybrat volbu 0. Dostáváme se do obrazovky, kde je nastavení třeba toho ISPF. Klávesou F3 se vracíme na zpátek. Tak, ještě než půjdeme dál, tak si můžete všimnout tady dole. Tady dole úplně tak jsou takové popisky. Což je nebo taková nápověda, která říká funkci jednotlivých funkčních kláves. Takže tady si všimneme, že F3 znamená End, klávesa F3 tady funguje jako klávesa Escape. Vždycky F3 se vracím o jednu nabídku zpátky. Takže teď vyberu zase volbu P, abych se dostal do toho ISPF. Pak je tady volba F1, která nabízí nápovědu. A takovou jako interaktivní. Takže podle toho, kde tu F1 zmáčknete, tak ono vám to dá takovou kontextovou nápovědu. A tady si můžete číst a učit se práci s tím ISPF. Není to vůbec špatný. Dá se s tím docela fungovat a když si nevíte rady, tak určitě doporučuji zkusit. Není to nic, co by bylo jakoby uživatelsky nepříjemný. Tak, než se pustíme dál, tak si ukážeme jednu důležitou věc, jak si nastavit ten terminál tak, aby jsme měli takhle hezkou velkou obrazovku. Nevýhoda toho terminálu je v tom, že on neumí reagovat na změnu okna. Když se pokusím to okno zmenšit, tak ono se teda zmenšuje, ale vidíte, že je to pouze tím, že se mění velikost fontu. Nereaguje to tak, že by se měnila rozlišení té obrazovky, to znamená počet sloupečků a počet řádků. A když se přihlásíte poprvé, tak zřejmě budete mít to okýnko poměrně malý a blbě by se v něm pracovalo. Další nevýhoda toho ISPF je v tom, že my se bohužel nemůžeme otevřít těch terminálů více a přihlásit se přes ten náš účet z více terminálů najednou. Tak, jako to jde udělat třeba v Linuxu. Když máte jeden Linuxový server, tak vy se na něj můžete přihlásit z kolika terminálů chcete. A to hodně pomáhá, protože můžete si otevřít jeden terminál, v něm si otevřete nějaký textový editor, v druhém terminálu si můžete otevřít debugger a v třetím terminálu budete provádět kompilaci a nepotřebujete ani nic moc víc a jste schopni takhle pracovat velice efektivně. Bohužel v tom ZOS tohle to nefunguje. Vy se můžete do toho tomu svým účtu přihlásit pouze jednou. Pouze z jednoho terminálu. Což je takový omezení, který je podle mě nepříjemný a zbytečně omezující. My jsme si říkali, že ty mainframe a systém ZOS velice dbá na zpětnou kompatibilitu, takže měnit některé věci je poměrně komplikovaný. Já si ale myslím, že jako věci z pohledu toho uživatelského rozhraní by asi bylo možné změnit, že by to jako nenarušilo asi funkčnost mainframeu. A tady některé jsou různé věci, které trošku znepříjemňují práci s tím ISPF nebo s tím ZOS. A myslím si, že by se s nima dalo něco dělat. No, tady asi vývojáři z IBM trošku zaspali. Takže ukážeme si, jak si nastavit ten terminál tak, aby jsme měli co největší plochu pracovní. To nám samozřejmě potom velice pomůže.
Takže do toho příkazového řádku, tam, kde je napsáno option a tady ty šipky, takže tady to takhle trošku zvýrazním, tak sem vybereme volbu 0, což odpovídá tomu ESPF PARMS, což je takový nastavení toho ESPF. A tady, když se podíváte tady do té prostřední části teď, tak můžete vidět, že jsou tady dvě položky, screen format a terminal type. A oboje je potřeba nastavit na 3. Takže tady jsou takový políčka, kam je možný zapsat nějaký hodnoty a do obou těch políček je potřeba zapsat 3. To screen format, teda 3 odpovídá volbě max a terminal type 3 odpovídá volbě 3278. Tak a teď, když tohle to uděláte, tak se klávesou F3 vrátíme zpět, ještě jednou zpět, ještě jednou zpět. Teď se dostáváme do té příkazové řádky TSOE a příkazem logov se odhlásíme z toho terminálu. Tak a teď tady v tom terminálu X3270 vybereme v položce Options volbu Screen Size a tady vybereme volbu Oversize. Vyskočí nám okýnko, do kterého napíšeme rozlišení toho terminálu 130x60. Bohužel sem zase nejde napsat úplně libovolné rozlišení. Takže ta volba 130x60, to mám zkoušenou, že funguje. Neříkám, že jako to je jediná možnost, můžete zkoušet třeba i jiný, ale zřejmě vám tam nepůjde úplně cokoliv. A tady si můžete vybrat volbu Resize. Ještě je potřeba dát pozor na to, že implementace tohoto terminálu neumí fungovat tak, aby se s daným rozlišením zvětšila víc než na jednu obrazovku. To znamená, že když budete mít veliký font a vyberete si velký rozlišení a okno toho terminálu by přerostlo rozměry vaší obrazovky, to rozlišení obrazovky, tak to nebude fungovat a ten terminál se vrátí do původního rozlišení. Takže může být potřeba ještě si tady vybrat vhodný font, zase přes tu nabídku Options a font, vybrat si nějaký menší font. Mně se zdá, že snad ten font, co mám zvolený, tak že bude fungovat dobře. No a když si to takhle nastavíme, tak pak se zase můžeme znovu přihlásit. A mělo by vám naskočit tohle z toho, takže větší okýnko. A ta úvodní obrazovka toho ESPF by měla být takhle vycentrovaná. Neměla by být v levém horním rohu. Může se stát, že budete mít velký okýnko, ale to ESPF bude sedět v levém horním rohu. To znamená, že jste zřejmě špatně nastavili tady ty parametry ESPF pro ten screen format a terminal type. Tak. Já se ještě vrátím k tomu, co jsem říkal, a sice to, že do toho svého účtu na mainframeu se můžete přihlásit jenom jednou, jenom z jednoho terminálu. Někdy se může stát, že díky špatnému síťovému rozhraní nebo díky tomu, že třeba ten terminál se nějak zakousne, jak jsme si ukazovali, a nebude reagovat na tu klávesu reset, tak ho pak třeba musíte ukončit natvrdo, anebo vám prostě spadne síťový spojení. A vy teda pak musíte ten terminál buď resetovat, nebo spustit znova a připojit se znova. Jenže pokud
pokud jste se předtím neodhlásili normálně, tak ten mainframe si myslí, že jste pořád přihlášení a nebudete se moci nějakou dobu přihlásit. Jakoby tam bude viset ta vaše session, přes kterou jste byli přihlášení, a podle toho, jak je ten mainframe nastavený, tak pak trvá třeba 10 minut, v našem případě by to mělo být možná 5 minut, ne tak dlouho, než se budete moct přihlásit znova. Takže to je taky věc, která je trochu nepříjemná a je potřeba na to dávat pozor, aby se vám tohle nestávalo. Když už se to stane, tak prostě chvilku počkejte a pak se budete moct přihlásit znova. Takže pojďme se teď podívat, jak pracovat s tím ISPF. Tak my jsme si řekli už, co dělá klávesa F1, ta funguje jako nápověda, help. Pak tady máme klávesu F2, ta nám umožní si tohle okýnko rozdělit na dvě, jakoby. Takže já najedu někam kurzorem, takhle doprostřed, a zmáčknu F2. A on se tam ten terminál rozdělí a naskočí mi tam v té druhé půlce zase úvodní obrazovka toho ISPF. A já teďkon můžu pracovat jakoby ve více sessions, na dvou plochách, nebo tak nějak to říct. Takže tohle to trošku nahrazuje tu nemožnost se přihlásit z více terminálů najednou a určitě je to dobrý využívat. Proto jsem vám teď ukazoval, jak si zvětšit to pracovní okno a umožní vám to pak mít takhle dvě plochy nad sebou a v té jedné třeba editovat a v té druhé spouštět nějaký skripty. Bohužel tři okna už to neumí takhle zobrazit najednou, takže stejně se pak nevyhneme tomu, že se budeme muset přepínat mezi třeba editorem, spouštěním skriptů a nějakým programem, který nám bude ukazovat výsledky těch našich skriptů. Takže to jsou ty asi nejdůležitější hlavní funkční klávesy. Ještě si teda povíme, tady k té volbě swap. K té volbě F2, tak můžeme ještě použít příkaz split. A potom příkaz swap list. No, tak tady ten příkaz swap list nám tady ukazuje sessiony, které máme. Tou klávesou F2 my jsme si vytvořili dvě sessions, které teď vidíme. Když já dám příkaz split new, tak se vytvoří další session. A když dám příkaz swap list, tak vidíte, že tady jsou tři. Takže já mám jakoby teď tři plochy a můžu se mezi nima přepínat. Takže když dám příkaz swap 1, tak jsem se přepnul na tu první plochu, swap 2 na tu druhou a swap 3 na tu třetí. Takže takhle se můžete přepínat mezi více pracovníma plochama. Já ještě to zkusím takhle. Takže takhle jsem v první ploše. Takhle jsem ve druhý. A takhle jsem ve třetí.
Takže ještě jednou, když dám swap list, tak si tady můžu těch, jakoby těch pracovních ploch vytvářet více, můžu si je i pojmenovat. Bohužel, když se pak odhlásíte, když nebo vám spadne spojení, tak se tady to všechno ztratí. Ono se to dá uložit přes nějaký inicializační skript, ale to dělat nebudem. Nejčastěji si vystačíme s tím, že si pomocí klávesy F2 tady to okýnko rozdělíme na dvě plochy a budeme pracovat v horní a dolní. Případně pomocí toho split new si můžete vytvořit ještě třetí. A přepínat se mezi nimi pak můžeme pomocí klávesy F9, což nás přepíná mezi těma, které jsou zrovna aktivní. Které jsou zrovna vidět. Jo, takže ještě jednou, ten terminál mi umožňuje, nebo to ISPF umožňuje vytvořit si několik sessions a můžu mít jednu nebo dvě takhle aktivní vždycky současně a pomocí F9 se mezi nima přepínat. A mezi těma ostatníma se pak přepínám pomocí toho příkazu swap a buď číslo té sessiony anebo swap list mi zase ukáže okýnko, kde si můžu vybrat tu session. Pomocí F3 ty sessions můžu uzavírat, až teď jsem skončil zase s tou jednou původní. Tak. No a pak tady ještě z těch podstatných funkčních kláves F je tady ještě důležitá, jsou ještě důležitý F7, F8, F10, F11. F7, F8 slouží pro scrollování nahoru dolů, pokud se na tu obrazovku, pokud je na té obrazovce víc textu, než se vejde na vejšku, a F10, F11 umožňuje scrollování doleva doprava. To si ukážeme později, až dojdeme do nějaké takové situace. Takže to by byly ty hlavní klávesy. Ještě jednou připomenu, F1 je nápověda, F2 slouží k rozdělení plochy na dvě. Ještě ukážu, když ten kurzor dám někam vejš, tak se to rozděluje proporcionálně vůči tomu, kde ten kurzor je, když mačkám tu F2. Klávesa F3 funguje jako escape, takže pomocí toho vždycky vyskakuju zpátky. F4, F5, F6 moc používat nebudem možná, nebo já jako je moc nepoužívám. A pak budeme ještě používat tu F9 pro přepínání mezi těma sessionama aktivníma a F7, F8, F10, F11 pro scrollování. Tak, podíváme se dál, co se nám v tom ISPF nabízí. Tak pod položkou 1 máme, se nám tady nabízí volba Browse, takže to si můžeme vybrat. A tady nám to umožňuje podívat se na dataset, s kterým na nějaký soubor, s kterým, který bychom si třeba chtěli prohlídnout. Tak, je tady několik možností, jak ten název zadávat. Tady ta nahoře, ta popsaná jako ISPF Library, tak nám umožňuje zadávat jednotlivý segmenty toho názvu. Takže vzpomeňte si, že jsme si říkali, že na mainframeu jsou datasety nebo soubory pojmenovány jednotlivými segmenty, které jsou oddělené tečkou. Takže jedna možnost je tady do těch předepsaných políček vyplňovat jednotlivý segmenty. A druhá možnost je tady u toho name zadat přímo název nějakého datasetu. Tak, když tam zadáme, tak my jsme si říkali, že existují nějaké systémové datasety používané pro konfiguraci toho mainframeu. Jedním z nich je sys1 parmlib, takže zkusme se na něj podívat. A my teď
když to takhle zadáme, tak tady dostanu hlášku dataset not cataloged, tady v tom pravém horním rohu, takhle žlutě. Co to znamená? Proč nám to hlásí? No, znamená to, že ten soubor daný se nepodařilo najít. A je to proto, že když napíšeme ten, takhle, když sem napíšeme jenom název toho souboru, tak se k němu automaticky připojuje i vaše ID, jakoby první segment. My jsme si říkali, že podobně jako třeba v Linuxu máte adresář home, tak v systému ZOS všechny vaše soubory začínají vaším ID. Když nechci, aby se tam to moje ID přidávalo, tak ten název datasetu uzavřu do takových jako apostrofů. Takže teď dám klávesou insert, si zapnu vkládání, aby se mi to nepřepisovalo a takhle to uzavřu do apostrofů, odentruju a dostávám tady výpis datasetu sys1.parmlib. Nemusíte se snažit porozumět úplně tomu, co tady je všechno, tak je to soubor PDS, Partition Dataset, což jsme si říkali, když si vzpomenete, že to je taková emulace adresáře. Takže vlastně, když my otevřeme to sys1 parmlib, tak uvnitř je ještě spousta malinkých souborů a kterým se říkají members, členové, a my tady vlastně dostáváme seznam těch členů. A teď se nám právě bude hodit klávesa F7, F8. Klávesou F8 můžu scrollovat dolů. Vidíte, že tam těch členů je jako požehnaně, docela hodně. Já se přiznám, že tady tomu nerozumím, nevím, co to všechno konfiguruje, k čemu to slouží. A můžeme takhle scrollovat. Tady vidíte, že je udána velikost toho souboru a tady je potom datum, kdy ty soubory byly vytvořeny. Takže dokonce tady vidíte, že některé jsou z roku 96, 95. No, tak to už jsou docela starý soubory. Takže vidíte opravdu, tady je z roku 83. No, tak to už je pěkný. Čili vidíte, že opravdu za mainframe je dlouhá historie. No a tak si můžeme nějaký ten soubor otevřít. Zkusíme tady ten starý. Když najdeme kurzorem na tečku před názvem toho souboru a napíšeme tam písmenko V jako view, tak se nám ten soubor otevře. A můžeme zase klávesou F8 si takhle scrollovat dolů a nahoru. Takže to nějaký konfigurační, je to konfigurační soubor. Přiznám se, že nevím k čemu. A vidíte, že se tady nastavují nějaký zálohy, ale nevím čeho. Tak klávesou F3 z toho můžeme vyskočit a když budete chtít, tak můžete hledat, jaký nejstarší soubor tady najdeme. A tady koukám, je tady soubor vytvořený v roce 1979. Tak tohle asi jen tak ve Windowsech nebo v Linuxu nenajdete. Tak i to je docela jako zajímavý, takový hezký aspekt mainframeu. Tak. No, takže takhle jsme si ukázali jenom, jak si můžeme zobrazit nějaký ten PDS soubor. Připomínám, PDSK jsou takový emulace adresářů na mainframech. Tak. Takže vrátíme se zase zpátky. A přemýšlím, jestli si ještě něco ukážeme.
Tak možná se ještě podíváme jednou tady do toho datasetu. Tak tady máme vpravo nahoře položku scroll, která říká, jak moc se má scrollovat, když použijeme ty klávesy F7, F8. Když použijete tu F8, tak vidíte, že ono se jakoby poskočí o celou stránku. A když sem zadáme, když místo page napíšeme half, tak by se mělo poskakovat jenom o půl stránky, což se zdá, že funguje. A ještě existuje volba, kterou si musím vzpomenout nebo najít. No, tak to jsem zvědavý, jestli si jestli to CDS. Co se do toho vzalo? A to by mělo být po řádcích, což úplně se mi teď nezdá. Zkusíme tam dát line. Jestli to vezme, ne. Zkusíme dát nápovědu. No. Tak vidíte, že nápověda funguje. Tady jsem dal klávesu F1, takže dostáváme jakoby kontextovou nápovědu. A možná se zkusíme zadat číslo 1. A teď vidíte, že to opravdu scrolluje po jednom řádku. Když sem zadáme 3, tak se zdá, že to scrolluje po třech řádcích. Tak to se přiznám, že to jsem se teda teď naučil sám novou věc. No, takže to je pěkný. Takže jsme si ukázali, že ta kontextová nápověda funguje hezky. A právě si, jako když si vezmete, že tenhle ten systém fungoval v 80. letech, takhle, tak já si myslím, že v té době to byla jako pecka, no. Takže škoda, že to pak trošku usnulo, to ISPF. Tak já bych řekl, že na to prvotní seznámení by to mohlo stačit. A jako další, čím se budeme zabývat, tak bude vytváření datasetů. A to necháme zase na teda samostatnou část. Takže tím tady to ukončíme a budeme pokračovat příště.